Jsem tam, já nevím, vole, to tam jenom dám. Protože dneska abys to viděl snad tak. A tě mrdám. Pojď sem, vole, Honzo, vole, ty jsi dlouhý, vole. Co já, když tam víš, jak ty šikovný, jak tam došáhneš. A je to... Sám! Nenahrávej! Kurva, sám to zakočí! Přesně, já taky to tam byl. Ten tam byl, Kajzi. Ale prostě to nešuji, no má gene, nebyl má co hodit. Nemůžu stálenku, ty vole. Michal, udělal bys to taky tak, ne? Co? Viděl jsem, jak stál ten gol má hodit. No, když jsi zastavil balón, kdyby jsi to vyhodil, máš to stejně. Fakt jako. To mi nahrával. Už bych zakop. Michal bys to udělal penaltu ještě. Tady bys to měl na levou, ty bys si měl obce, jo. Kolik tam bylo v plně? Kolik jsme si mysleli? Jedný? Co? Jednu si myslím. Dvě, jo. Tak to brzo ne? Jednu už to na dvě možná. Ale Žako, kurva. Komák to proskočil, jasno. Ale platili jsme tak... Komu, nemá komu, nemá. Pojďte, vytlačte, nemaj komu. Pojď. Hala. Vole. Bráma Ládomů. Dobře, ale. Všichni stojí. Ale stojte, kluci. Když jste se hned tam dělali chyby jak svině v září. Dobrá, hala, go. Dobrá, třeba. Myslíš jako já? No. Fůli, podrž to. Je tam fůli. Myslím, že jsou za kvalitní. Hrajete neděli? Dobře, Jiřo. Proměň to už jednou. Dobře, Jiřo. Jsem blbec, já vlastně přijde, nevím, v sobotu, pak jdem neděli. Tak sobotu bychom mohli. Ale to se dlouho jedu vlastně babu. Ale já mám, ještě, že mě to nehraje lenka. To se vymyká, To je jediná, vole. Mladý, když ho hrál, ten fotbal to hrál jak rugby, vole. Dejte si to! No, fauly, dobře. To asi ta A třída nezačne, protože oni hrají týden po nás ještě. To je třídě. Ještě díl. Ty balón! Měl pojď hrát. Pojď tam sám, zakončí to! No, vole. Dobře, ale! Se mnou. Vybera se mnou, jo. Tak jdu. Tak to půjdu. Ale Kiliho bychom tam nezamáčkli na 10 minut. Na beka. Ty bude má fakt prdej, ty nohy. Ale já ho viděl, to viděl. Prej ten se valí, já jsem si musel to vidět. Nebyl včera tancovat, vole. Nebyl na té zábavě. Dobře, Kotr. Pojď, jdeme. Pojď nahoru, halo. Zabíjáme. Sám si. Šuli ti jde. Výborně, Honzo. Ta fičkou. Na zem. Víš to do nich. To je příjemný. Pojďte dva! Možná by šel i Máša co zahrát. Máša, že by si šel zahrát. Má dost? Je nás málo? Kdyby šel na té vyšší balky. Tak on natekl to. Akorát nepoklopí, vole, když mu nenahraješ. Hezký pejo! Konečně! Konečně, vole. Víš, jak ti to jde vzadu dobře? Jak jste to říkali? Co to hrajem za třídu? Takhle se to hraje v téhle třídě. Víš, já to vemu, vole. Bylo to okýnko. Máš aj dobrý, akorát nepochopí. Naštěstí
Pejlo, vybila se mi baterka, ty vole. Naposledy jsme to strašili, jsme tam zestřelili tým. Jděte mu tam! To nekope. Dobře. Odpoledne. V 11 hraje Holka vole v Praze. Tady byl vedle. Není. Ne, to je odpoledne, nikdy se. A já jsem teda Ale Perák to má, ty vole, si kouknu teďko na to, hned ti to řekne. To 8. Kdy tam je to máme? Dej mobila, máš to na To Facebooku, nemám, ne? vole. Napsaný to ty tady bude zápasy. hledat, vole. Najdi to, tam je, ne, tam je ta hodina napsaná. Hodina? Aha, vole. Dobrý balon. Je to tam, koukni na to, Péro. Jdi sám až do kasy. Teď si to dejte! No, konečně, dobrý! Teď se to hraje nějak bez obrat, vole. Na jedné straně, na druhé. Jak on se jmenoval ten? Kurva. Kurva. Co to tady dělá? Kdo? Kdo to tady dělá? To je ten, brácho vedle. Předseda řekte. To zjistíš, co nezapomněli. Ale v neděli hrajeme. Pojď! Pojď sám, ukažte. Pojď to! Ne, ty nečekal, jaká je brání. Já vím, že asi budu volat nebo vidíš, že máme toho 8. tam domluvený to ještě do toho 9. Regi, kam tam lezeš? Podívej se. Tam jsou furt, Hop! Ty vole. No, nevím, to No, kvalita toho přesně, vole. nevím, proč už ho sekal, ty vole, to byl úplně zbytečný. No, se nemáte takovou spojil, vy bejci, vole. Máme ty míče, nebo nemá? Lajš ještě! Máme, pojď sám! Tlač ho, puš ten se, pojď. Jak je to jednoduchý, víš, potom. Když to máš ty jináky. Můžeš běžet, no. A, to je ono! Teď je tlačí. To je někdo. Chtělo překvapit. Střílený centr. Konec. Dáme si musíme si ten míč, jo? Hoši, jo? Konec tragédie.